Pane Frtělo, co si vezmeme z zápasu s Varnsdorfem, kde v prvním poločase jsme dali gól, ale ve druhém ten začátek jsme nezachytili? Tak hlavně jsem rád, že zase dostali hlavně ve druhém poločasu příležitost kluci, kteří přišli z dorostu a ty nově příchozí. A prvních 30 minut druhého poločasu bylo jasné vidět, že ještě ty kvality nejsou takový, jaký si možná někteří hráči myslí, takže budu se opakovat, je to prostě zatím málo, ale tohle to jsou utkání, které tu realitu nám pak vždy ukážou. Tam do té doby, hlavně první poločas si myslím, že bylo v pořádku a jsem rád za to, že ti kluci o té občerstvovací přestávce trošku pod úrazným pohovoru ten zápas ještě dokázali srovnat na 2-2. Na tu občerstvovací přestávku jsem se chtěl právě zeptat, co tam proběhlo, že potom se ta naše hra zlepšila? Tak já v těch prvních přípravných utkání většinou ten tým nekaučuju tolik jako mistrovských, protože chci vidět jejich autentičnost, chci vidět to, jak jsou sami schopni se nějak řídit, organizovat, ale tady ta přestávka přišla vhod, kdy jsem trošku zvýšil hlas a řekl to, co by mělo být naprosto normální. No a pak už to bylo vidět, že se trošku probrali a byli jsme schopni ten zápas remizovat, jak už jsem říkal. Jsou nějaký individuální výkony, které vás potěšily? Třeba Erik Prekop tam připravil pěkně gol pro Filipa Fierbachera, Fiera se trefil, Šípas se trefil. Tak jednoznačně udělal obrovský pokrok Souky. Na Souky je vidět, že ten rok, který s náma strávil, byl pro něho důležitý a věřím, že bude jeden z těch konkurentů, který ty kluky, který si myslí, že mají svý místo jistý, nenechá lehce spávat. A ještě se nakonec zeptám, v dresu soupeře v prvním poločase nastoupil Dan Fignek, jaká je jeho situace teďka? No tak Fignek je přesný příklad toho, že mládeži víceméně dominoval a to jeho seznámení se s dospělým fotbalem minulý ročník, že odehrál prvních 5 kol, tak pak ta jeho výkonnost šla trošku níž, ale my chceme, aby hrál minimálně druhou ligu, takže tady ta možnost, když vyjde hostovat ve Varnsdorfu, určitě i obě dvě strany rádi přivítáme. Trošku to komplikuje to, že se dostal teďka do užšího kádru U19, takže odchází na mistrovství Evropy, ale teď už je to jenom na rozhodnutí Varnsdorfu, jak si s touhle situací poradí.